Vítejte u racionálně agresivního nerdského tlachání a dneska bude řeč o Hellboyovi. Je to trošičku opožděná reakce, ale mě pan doktor taky říkal, že jsem opožděný, tak co? První věc, ten trailer, ten mě vůbec nezaujal. Vypadal genericky akčně, prostě klasická hollywoodská bum bum píčovina. Ale pozor, nikdy nesuďte film podle traileru. To už jsme se párkrát spálili, že jo? Vemte Batman versus Superman, nebo Avengers Age of Ultron. Absolutně fantastický trailery, ale ty filmy... Jeden horší než druhý. No teďka samozřejmě otázka, který je který, že? Ale hele, trailery, ne trailery, já na ten film prostě půjdu, OK? Já mám slabost pro Helboje a obecně pro celý Dark Horse. Usagi! A už jiná věc vyzdáš samotného Helboje, jako? To mají všichni v pekle Downův syndrom, nebo co? Jako já si uvědomuju, že se snažili víc přiblížit té komiksové předloze, na rozdíl od těch předchozích Hellboy zpracování, kde byl mimochodem právě na toto i vtip. Ale hate those comic books. They never get the eyes right. A jako zdravna blížit se k něčemu takovýmuhle. To zavání s tou mutací, jako já chápu, že je to ďábel z pekla, ten muž vypadat všelijak, ale tohle ne, tohle. Já si, já si nedokážu představit, kdyby, já jen takhle chtěli zpracovat nějaký anime s velkýma očima, co by vypadalo, no když ta Anita, ta Anita nevypadá zas tak blbě. Ech. No prostě, je fajn řídit se před luhou, ale trošku brzděte, jo? Tohle už je moc, tohle, tohle vypadá jako Eric Stoltz ve filmu Maska. Já nevím, já to tam prostě vidím. Sorry, jestli vy teďka taky, ale tohle jsem prostě musel říct nahlas. E Jinak nelíbí se mi, že nosí to sako, nebo ten baloňák, nebo co to je. Já chápu, že to nosí i v komiksech, ale na tom filmu to trošku vypadá jako, kdyby někdo skřížil Ďábla a Inspektora Kolomba. Prostě celou dobu budu čekat, dokud Hellboy neřekne... Jo, ještě jedna věc. No nevím, prostě, jak teďka vidím Helboje, nelíbí se mi to tolik jako ten původní Helboj. Ten hláškující Ďábel z bykla, který zabíjí monstra. Mua jako toho původního holboje jsem absolutně žral. Myslím ty filmy, myslím ty filmy. Komiksy až tolik se čtělí nemám, ale jako ty filmy byly absolutně skvělý. Hele, jak říkám, rozhodně na to půjdu, děj se co děj. Podle mě to bude slušný film, teda aspoň doufám. Nevím, co od toho čekat, jako už tu nerežíruje Del Toro a ten jako dokázal předvádět absolutně fantastický věci, když třeba s tím The Shape of Water, jako pardon, film o tom, jak ženská přefikne rybu, Mám pocit, že mu trošku došla fantazie, ale rozhodně na to půjdu, děj se co děj. Nedokážu se teďka představit, jestli budu zklamaný nebo nadšenej, ale jak říkám, Hellboy absolutně miluju, tak na to prostě půjdu. OK. Tady je hrozně důležitý, aby to byl prostě Hellboy charakterový, aby to byl hláškující maniák, bad ass který prostě masakruje ty monsta. Takový má být Hellboy, teda z mého hlediska. Je možný, že někteří komiksoví znáci se mnou budou nesouhlasit, ale já takhle vidím helboje a proto je pro mě Hellboy unikátní. Jako hláškujících postav tady máme celkem dost, ale prostě dňábel s velkou, dňábel s velkou flintou. Wow. No to je asi v podstatě všechno, co k tomu můžu říct. Jak říkám, zatím to nevypadá tak nějak jako Oh my god, oh my fucking god, to musím vidět, tohle bude film roku. Ne, tak takhle to prosím rozhodně nevypadá, ale, jak říkám, vzhledem k mé lásce k Hellboyovi, na to určitě půjdu. Ovšem problém je v tom, že popcornovýho diváka, který není tak zažraný do, řekněme, určitých nerdských věcí. Právě pro takovýhohle diváka to nebude podle mě aspoň zatím podle toho traileru tolik zajímavý. Jo, ale hej, uvidíme, uvidíme. Třeba se asi s nějakým novým obsahem a ty lidi to naláká. Ale já si přeju, aby to uspělo. Fakt si moc přeju, aby to uspělo, protože Dark Horse Comics, mm, fuck yeah. Hey, on your side. Sorry, my bad.